Vyrazili jsme na výstaviště Holešovice, abychom zjistili, jak to vypadá u Kazmova trezoru. Je v něm ukrytý 1 milion dolarů a k jeho otevření potřebujete kartu a 10-místný kód. Zatímco kartu může získat každý a poměrně snadno, stačí zajít do kina na Kazmův film One Man Show The Movie. Pro získání kódu je potřeba rozluštit šifru. Ve filmu se nachází indicie ve formě speciálních znaků. U Lise nad Labem je navíc navezeno 90 kamenů s podobnými znaky, které mají nejspíš pomoci k rozluštění kódu. Nad nimi na sloupu běží čas, který určuje, jak dlouho bude možné trezor otevřít. Také počet karet v oběhu je limitován. Nikdo neví, kdy dojdou. Jedna karta ovšem kód nevyžaduje. Pojďme zkusit, jestli ji nemáme zrovna my. Prvním krokem je přiložit ke čtečce kartu, kterou jste získali v kině. Ve chvíli, kdy zjistíte, že karta nebyla výherní, máte ještě šanci zadat 10-místný kód. Odkud jste přijeli? Od Pálavy z Hustopeč. Z Prahy 4. Z Hranic? Z Domažlic. Z Pavřimova. Já jsem přijel z Prahy. Kolik máte sebou karet? Dvě. Dvě. Jednu. Kdybych počítal dohromady, tak máme jich pět. Máme jenom jednu. Luštili jste kód nebo jdete zkusit štěstí s výherní kartičkou? Luštili jsme kód, pokoušeli jsme se, ale nestihli jsme vychytat všechny znaky v tom filmu, tak zkusíme jenom štěstí a jdem domů. Neluštili. Vyzkoušet kartičky na kód, asi to nedáme. Vyzkoušet kartičku, jenom zkusit štěstí. Spíš zkusit štěstí, ale šifru taky máme. Mám šifru. Bude to výherní šifra? Pravděpodobně ano. Teď už máme asi přes 30 stupňů Celsia. Po jak dlouhé době se tu střídáte? Máme ještě 12-hodinový a střídáme se na pauzu po hodině a půl. V tu chvíli po té hodině a půl se můžete třeba vyvětrat, nebo jak tu pauzičku strávíte? Určitě sundáme ze sebe ty nejtěžší věci, napijeme se, najíme se a jdeme na zpátek. Dokázal byste nám říct něco k té zbrani? Lidi hodně zajímá, jestli to není atrapa, jestli to není airsoftka. Na zbraň nebudu odpovídat. A ještě se zeptám na karty. Tu kartu, když ji použijeme, tak ona je v podstatě neplatná. Pokud zadáme špatný kód, víte, jestli se ty karty dají třeba recyklovat? Jestli se dají recyklovat karty, to nevím, ale mělo by to tak být, když je to umělo.